Κάτσε, πρέπει να πουλήσω το παιδί. Ναι, ναι, δεν το ξέρω. Κέρι. Κέρι. Κέρι, πόνια. Κέρι. Όχι, κέρι, ρε. Μόνο. Πόη, ρε, κύριε. Όχι, κέρι, ρε. Πόη, το ξέρω. Κέρι, ρε. Πόη, πόνσο. Výborně, ještě kedy bude, ano. Hop, tak. To je výborně, ano. Tak, Fulka. To je dobře. Dobře. Monče. Hodná. Víte, vy co těším měl dělat? Vy co si myslíš? Když udělá tu první plenku, přivolá jí sobě, dobře. Vyšle jí na tu druhou. Ale už by měla jít se, aby nekřížila, aby se pustila. Ale rovnou to. Protože se může stát, že přijde na závod a čuvají do toho zavě. Takže uděláme lídečku. Který ho řeší sudá, že to počíval. Musíš mít sát furt ke tebou. Jsou rozhodčí kamery, co se to dělá. Jsou rozhodčí kamery, tam na stěhory. Jo, viděj, běhá, zkouká, jo, nějaká proběhnou. Lidej. Já jsem na to jeho udělal pes asi jednu nebo dvakrát, že mi vyběh za dem a ani jsem nevěděl, že to chyba. A hned mi za to omastil. Pojď, Bessie, to dělá výborně.